Takže já vás srdečně zdravím, přátelé, u dalšího dílu Vesmírných aktualit. A naskočil nám tady ten obrázek z minule, protože já bych rád se vyjádřil k té události, která se stala na Silvestra, jelikož to byla za těch posledních několik let nejsilnější erupce. A tehdy jsme si ukazovali na tom průmětu toho koronografu, že nás to možná ten úder té plazmy zasáhne zemi. Nicméně, že šel právě krajem kvůli tomu, že ta erupce byla na levém východním okraji Slunce. A nakonec se teda stalo to, že nás ten oblak plazmy minul, což se právě u toho okraje stává. I když ten graf vypadal velmi široce, tak se nám to vyhlo. Nicméně při rozhovorech s mnoha známými a tak, i sám jsem mohl vnímat a pozorovat, že jakýsi dopad zde byl ten minulý týden. A zajímalo mě tedy, z čeho to mohlo být. Že my si to teď pustíme dál, to video. Já jsem tady nastřádal nějaké další data během několika dnů. Sestavil a teďka to tady komentuji podobně jako minule. Takže teď nám tady nabíhá něco, co vám na první pohled nic neřekne. Já to zastavím. A vysvětlím jednu věc, že zkrátka ne pokaždé působí semka do té naší atmosféry a na člověka pouze to CMI, ten víron té plazmy v tom slunečním větru, který k nám proudí, ale dochází i už vlastně, jak jsme říkali, od té samotné erupce k ionizaci té naší atmosféry a k vlivu na to naše pole astrální, můžeme říct samozřejmě ezoterně. A prakticky ta radiace způsobuje z toho, z té samotné erupce, že přestože ta plazma jako nedorazí, tak ta radiační bouře se projeví a tentokrát to byla bouře sice pouhou stupnicí S1, nicméně trvala poměrně dlouho, několik dní, což se stává teda. A tady vidíme, jak nám tam běží nahoře to datum, že teď, když to zase zastavím, toho 4. ledna, už prakticky od 3. to mělo zvýšenou intenzitu a mnozí lidé pociťovali ten nával. Takže kdyby se to ještě bývalo, ta silná erupce nějak skřížila s tou plazmou, jež nás minula, tak tady ta radiační bouře S1 by to celé podpořila. Takže jsme měli štěstí de facto, nebo citlivci měli štěstí, že to nemělo možná až tak extrémní vliv. Nicméně i ta samotná radiační bouře tedy stačila. Já bych to pustil dál, co tady dneska mám. A zde už vidíme teďka poslední 40 hodin, 48 hodin na našem slunci. Tady vidíme, jak se nám to tam třepe, když došlo k dalšímu výronu té plazmy a vidíme, jak to slunce je poměrně hodně aktivní. Abych to zase zastavil. A ukázal bych, že tady na té pravé straně je ta oblast těch slunečních skvrn, které způsobily tu minulou silnou erupci. A oni vlastně po těch 2 týdnech, jak se to slunce otáčí, už začnou mizet na tom západě. A naopak tady znovu na té východní straně k nám přichází něco nového, což ještě nevidíme. Ale my si za chvilku ukážeme, co tam před chvílí vyšlehlo. Tady uprostřed je taková oblast, která by také mohla být nějakým zdrojem. Ta je natočená přímo k nám, naproti zemi. Nicméně, podle toho, jak jsem se na to díval, tak to nevypadá zatím teda, že by to bylo zdrojem nějakých extrémně silných erupcí, což teda nikdy vyloučit nemůžeme. To uvidíme na tom magnetogramu. Tam to teďka posunu. Ale ještě předtím nám tam ukáže se ten výtrysk. Toto je, co se stalo před asi 2 dny.
Tady dole vidíme to datum, že to bylo 10.1. někdy večer. A to je teda, dá se říct, opravdu velmi, velmi značný výron plazmy a nevíme přesně, jestli to pochází z erupce nebo z utržení filamentu toho vlákna. Ale spíš to teda vypadá, že šlo o erupci, takže až se tady ta oblast natočí k nám, tak uvidíme, jestli už se rozpadá nebo ne. Protože když to pustím teda dál, tak se nám ukáže teďka zřejmě, pokud si dobře pamatuju, ten magnetogram barevný. Ne, tady ještě máme ten průběh toho výronu na té levé straně, co byla, já vám na tom ukážu, že nešlo o nic, teda na první pohled z hlediska teda toho radaru, jo, ale my to přesně nevidíme, protože ten radar to ukazuje z boku. Tak tady to žlutý je zase země, tedy tady ten výron té plazmy, protože byl zase na tom východním okraji, nás buď úplně mine, anebo se stane, že nás jenom trošku lízne. Nicméně se spojuje tady s tou částí toho, co je nějakým zbytkem a stále rotuje vždycky kolem toho slunce, toho CME, takže je možné, že nějaké polární záře by se mohly objevit, ale tedy pravděpodobně jenom kdesi v severských oblastech u nás. U nás určitě ne v tomto případě. Tak nechám to zase doběhnout, to opakování. A teď tady máme ten magnetogram. A zde vidíme, to jsou vlastně sluneční skvrny převedené do barev, kde to ukazuje tu polaritu jednotlivou. A tady ta strana vidíme, toto je 35-36, ta oblast, která měla ten velký výbuch a ta už se rozpadá. Tady vidíme, že už tam nemáme těch barevček, jako lidově řečeno mnoho. Je zde tato oblast, která ale také odchází, ta i kdyby se zde něco stalo, tak už nebude takzvaně geoefektivní vůči Zemi. Zde na tom středu máme cosi ve vývinu, ale myslím si, že to opravdu není nic zajímavého. Ale tady na té levé straně je teda přichází některé nové oblasti, které budou zřejmě očíslované. A tam uvidíme, jestli se tam teda něco bude ukazovat nebo ne. Tedy slunce je takové trošku na první pohled klidnější, nicméně neustále kolem třídy C a M se tam něco pohybuje a zde už volně přecházíme. To je snímek z Etny, kdy to teďka jsem někde zachytil, že ta Etna vyhodila ze sebe takový mráček ve tvaru srdce, říkali někteří asi jo. To není tak důležité, to zde dávám spíše jako zajímavost, nicméně to srdce je takové pochopitelně v tomto případě načernalé. Tedy nechci k tomu nic komentovat, ale volně přejdeme do jiné oblasti sopečné. A to je Island. Protože na Islandu teď došlo k další nějaké silné reakci vůči zemětřesení. A to posunu dál, abych vám ukázal, o co jde. Protože tady z této fotky to moc není vidět. Ale tady je ta oblast Grímsvötn. To je ledovcová oblast. A na této islandské sopce byl teďka zvýšen varovný stupeň z nejnižšího zeleného označení na žlutý. A důvodem je nová aktivita v této oblasti. A pod touto sopkou došlo včera ráno k otřesu asi 4,6 magnitudy zemětřesení, což je nejsilnější otřes od začátku měření v této oblasti od roku 1991. Takže ještě jsem tam vysledoval, že došlo k objemnému výtoku ledovcové vody.
a jsou obavy, že je to předzvěst sopečné erupce, neboť v minulosti k tomu takto častokrát docházelo. Zatím to samozřejmě teda není jisté. Nicméně, pokud se ukáže, že varování bude zvýšeno na oranžový stupeň, tak to nebezpečí bude velké. A proč to říkám? Říkám to z toho důvodu, že je velký rozdíl, když dojde k nějaké sopečné erupci v oblasti tady té ledovcové. Protože když se smíchá ten výbuch té lávy s vodou nebo s tím ledem, tak potom dochází k tomu sopečnému mraku, jež se dostává dál a je vlastně nebezpečný. Jelikož tady, když se podíváme kousek vlevo, tak ta oblast pod Reykjavíkem, ta oblast Reykjanes, kde je to městečko Grindavík a kde se stalo nedávno, že došlo k tomu obrovskému otevření toho nového kráteru dlouhého a k velkému výronu jako té lávy, tak tady samozřejmě, když to není smícháno s tou vodou, tak je to jenom v úvozovkách. Ta láva samotná a ta nespůsobuje, pokud jde o teda, teď se bavíme čistě fyzikálně, že nespůsobuje tolik problémů v obzduší ani těm lidem v okolí, pokud to samozřejmě se neotevře přímo toho městečka, což se nestalo, bylo to kousek výš. Ale jak v této oblasti toho Grindavíku, tak v této oblasti toho Grímsvötu je teďka poměrně to značně nebezpečné, protože jak dole, tak nahoře ta láva stoupá, jsou tam otřesy. Tedy já osobně se domnívám, že to není otázka, jestli to tam zase bouchne během krátké doby zřejmě, ale spíš kdy to bude. Takže snad to nezastaví zase leteckou dopravu, protože když to se to stalo tady někdy v roce, to bylo myslím 2010, tak byla zastavená asi na 6 dní letecká doprava nad Evropou. To je jedna věc, ale druhá věc je, že se spirituálního hlediska se samozřejmě dostává určité ty substance a síly do ovzduší, takže to také nepůsobí zrovna dobře, takže doufejme, že to v tomto případě nebude nějak zásadní a nechám doběhnout ten obrázek. A následně zůstaneme ještě chvíli na tom Islandu, jelikož ne, že by pořád mělo člověka něco nějak obávat, ale tady vidíme záběr na takzvané polární stratosférické mraky. A to jsou vysoké mraky, kde dochází k tomu, že pokud v té stratosféře klesne ta teplota na míň, jak tuším teďka, že to je 85 stupňů, tak se zhmotní prakticky ty mraky. A tady to vidíme, to je zase jsme na Islandu, kde zároveň se podařilo Björnu Grímssonovi vyfotit polární záři a tady vlevo ty stratosférické mraky. Je to moc hezké. A tohle je přímo zdroj z velkého serveru o vesmírném počasí Space Weather. A já bych vám tady přečetl, co oni k tomu jako teďka dneska psali. A oni píšou, že jsou to tedy, jak jsem říkal, mraky vysoko ve stratosféře. V ní se nyní stala řada nepravděpodobných věcí. Za prvé, teploty vzduchu klesly na 40-leté rekordní minimum za měsíc prosinec až k minus 89 stupňů. Takže zase zde vidíme jakousi výjimku, když se můžeme pořád dohadovat, jestli se všechno jen opakuje, nebo se to teďka násobí, nebo nenásobí. Tak tady vidíme, že polární stratosférické mraky mají 40-leté rekordní minimum. A oni tady zase dodávají, že v této neuvěřitelně mrazivé vzdušné hmotě se tyto mraky zhmotnily
A Bjørn Grimsen je vyfotografoval a během geomagnetické bouře k tomu říká: Dlouhé roky jsem byl průvodcem polární záře na Islandu, ale nikdy jsem nic takového neviděl. Měsíční světlo dopadlo na polární stratosferické mraky, takže vypadaly, jako by byly osvětleny zevnitř a barevnější než polární záře. Takže on z té intenzity, kterou nedokázal asi zachytit celou, ale já bych chtěl říct, že právě zajímavostí je ta, že nejenom, že teda jsme měli teďka to 40-leté minimum rekordní mrazivé v té stratosféře, což se teda zase při nějakým tom polárním vortexu, nebo jak se tomu říká, projevilo i tady, v těch severských oblastech, i u nás, i když mrazy jsou samozřejmě běžné u nás, ale tam ty mrazy teda byly nedávno obrovské, co jsem měl možnost zaznamenat. Tak bych teda chtěl dodat, že těmto mrakům se říká perleťové mraky nebo i lidově duhové mraky. A právě bývají občas vidět i v těch našich zeměpisných šířkách, což se právě dělo letos opravdu ve zvýšené míře. Já to pustím kousek dál. Šlo to nejenom k nám, ale nakonec až do Itálie. Takže teďka tady nám naskočí snímek právě z té Itálie, kde se to objevilo, což je teda dost jako netradiční, tam zrovna polární oblast nemáme, že jo, ale byly k vidění až tam. Nicméně mnohem výraznější byly tohle třeba ze Švýcarska. Fotografie byly krásné, to tam vidíme v celé té nádheře. Takže já se s váma loučím pro dnešek, přátelé. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase u nějakého dalšího dílu aktualit. Naschledanou.